Ahoj, já jsem Ondra a vítám vás u dalšího videa. Já vím, že to je jako dlouhá doba, když žádný video nevyšlo a samozřejmě to má svoje důvody. Můj content se zakládá na tom, že buď to nakupuju knížky, anebo čtu. No a pokud nečtu, anebo nenakupuju, tak není jakože není co vytvářet. Jakože jo, můžeme si říct, že bych mohl stát před knihovnou, ukazovat vám, tak tuhle knížku, tu jsem taky nečet. A takhle bychom mohli strávit hodiny před mojí knihovnou, ale to by nikoho nebavilo. Takže, vzhledem k tomu, že moje čtecí krize jako pokračuje, spíš se jako prohlubuje, protože pokud jsem říkal, že jsem loni skoro nečet, tak letos prakticky vůbec nečtu. A mám jednu přečtenou knížku, teďkom vlastně za 2 měsíce, protože dneska je 2. března, tak řekněme za ty úplně 2 měsíce jsem přečet jednu knížku a velkou část jsem ještě přečet jako v prosinci, nebo vyposlouchal. Já vám tady o ní rovnou řeknu. A je to taková normální rodinka od Fan Vavřincové. Všichni asi známe ten seriál z České televize. Tuhletu audioknížku tak namluvila Tereza Bebarová a prostě pokud jste viděli seriál, tak tu knížku nepotřebujete. Je to prakticky 1:1 převyprávění toho, co se v tom seriálu děje. Akorát, že ten seriál má jako výhodu toho vizuálního humoru k tomu ještě všemu. Takže jako ta knížka je vtipná, o tom žádná. Tereza Bebarová to namluvila hezky, dokonce se tam jako snažila nějak jako přizpůsobit ty hlasy, řekněme, těm předobrazům z toho seriálu, bych i řekl, ale seriál za mě vede. Takže vezmeme to takhle ve zkratce, protože je to jako notoricky známý a jako v tomhle případě ta knížka prostě nepřináší absolutně nic novýho versus ten seriál. Takže tady v tomhle případě rozhodně seriál vede. Knížka není špatná, ale seriál je lepší. Tak, no, a tohle je jediná přečtená knížka za tenhle rok a mohli bychom jako skončit vesele. Ale já tady mám nějaký nákupy. Část nákupů je ještě z prosince, já jsem si furt říkal, no, tak jako počkám, pak jsem věděl, že ještě něco bude, tak jsem si říkal, že to spojím, že to nemá cenu, prostě když vím, že přijde ještě jedna knížka, takže nemá cenu prostě jako to točit teď, že prostě je to jedno, jestli vám to ukážu o měsíc pozdějc. No a pak jsem ještě věděl, že přijdou další 4 knížky, protože jsem teda neodolal po dlouhý době na nějaký akci u Dobrovského. A tak asi můžeme jít na to. Začneme od těch nejstarších. A tam bude sranda, že já si jako drtivou většinu jako toho nepamatuju, o čem to je a tak. Jo. Takže v prosinci, ještě před Vánocem, já jsem šel úplnou náhodou okolo levných knih a tak jsem si řekl, že to jako zkusím. Jo, že se tam zkusím podívat, že jsem tam dlouho nebyl. No a výsledek. Máme tady Bohové Jadeitu. Má to nádhernou obálku. Řekněme si, že je to jako jeden z těch důvodů, proč jsem si vzal tu knížku, nebo proč mě jako zaujala, protože prostě je fakt krásná. Je tady teda napsaný, že to je pohádka namíchaná z reklamních plakátů 20. let minulého století, sluncem rozpálených mexických krajin a tajuplných podivných majských legend. Zní to dobře a prakticky to může být super, anebo to může být hrůza. Jo, protože ta kombinace zní dost šíleně na to, aby to bylo super, anebo aby to byla hrůza. Ty hodnocení jsou takový jako rozporuplný, takže prostě buď vám to sedne, anebo ne. Každopádně je krásná, jo, to si pojďme říct. Stála 69 korun. Tak uvidíme, no. Jo, jakože prostě mě hlavně zaujala ta obálka, to si pojďme říct. To je fakt krásná, no. No, tak. A v obálkovém blouznění budeme pokračovat dál. Opět je ta Vazač vzpomínek. Tato je taková jakoby režná. Taky 69 korun.
A je tady teda napsaný, představte si, že byste mohli vymazat svůj žal, představte si, že byste mohli zapomenout na svou bolest, představte si, že byste mohli skrýt nějaké tajemství navždy. Zase zní to dobře, hodnocení byly poměrně jako hezký, ten vizuál té knížky je opět zajímavý, který mě k ní jako přived, to si zase pojďme říct. Tak uvidíme, no. No, jako nic víc vám o ní moc neřeknu. Líbí se mi, jak jako vypadá, je fakt pěkná. Je poměrně lehká teda, ten papír nemá moc vysokou gramáž. Takže jako... No až někdy zase začnu číst, doufujeme, že začnu. Já fakt doufám, že začnu, nebo já nevím, co bych s tím dělal, jako topit s tím samozřejmě nechci. Tak uvidíme, no. A potom teda něco, kde jsem nešel jako podle obálek, jo, bacha na mě. První je Černá smrt od Franka Tyrize, doufám, že tak ten pán čte, 199 korun, to už nezní úplně jako levné knihy, když v dnešní době jako jo, ale takový to, co si představujeme, co nás jako napadne první jako levné knihy, tak to už ne. Tuším, že to je francouzský autor, já od něj mám pár knížek z jeho nějaký série, nemohl jsem se k ní dokopat. Tohle je každopádně samostatná knížka, to tady otáčím jak blb. Má to být teda mysteriózní thriller. Vypadá to docela dost dobře. Černá smrt odkazuje k moru. Tak uvidíme. Zase hodnocení dost super. Ten spisovatel je mi známý. A tak proto jsem se ho vzal. Jako musím říct, že v levných knihách, když jsem tam byl jako po dlouhý době, tak jsem tam jako našel prostě věci, které bych tam jako nečekal, nebo které jsem tam nikdy neviděl, což je určitě dobrý. Od stejného autora tady mám potom nedokončený rukopis. Ten stál 179 korun. Opět samostatná knížka, nepatří do té jeho série. A uvidíme, no. Uvidíme, no. Je tady napsaný, že to je paralelní román k traileru Černá smrt a čtěte v libovolném pořadí. Jo. Takže zajímavý. No. A pak teda, aby jsme zase jako... neřekli, že jsem úplnej blázen, tak je tam, nebo našel jsem tam Nenápadný vrah, což je čtvrtý díl ze série, kde první díl je Polámané panenky. Já jsem četl ty první tři a myslel jsem si, že další díly nejsou. A pak jsem tam vlastně našel tahle ten za 129 korun. Jako na teda paperback z levných knih je to poměrně dost. Ale jako vzal jsem si to. Ta série měla takovou sestupnou tendenci. Polámané panenky byly úplně super. Ten díl mě moc bavil, ten první. Ale potom ty další dva už byly jako horší. Každopádně teda, když je tady čtvrtý, tak jsem si řekl, že teda OK, tak to zkusím. Ty první tři pořád mám. A uvidíme, no. Uvidíme, jaký to bude. Mě jako překvapilo, že jsem vlastně vůbec nevěděl, že ten čtvrtý díl existuje. Já jsem prostě žil v domnění, že jsou tři a nazdar. Takže třeba někdo z vás taky, kdo to čet, tak bude překvapený, že existuje čtvrtý díl. Tak no tak uvidíme, jaký to bude, no. Tak, a když budeme postupovat chronologicky, tak tady potom mám jeden komiks, který má nejkolomnější cestu ke mně, jakou snad nějaká knížka měla. Já jsem se díval na film Wanted, ten je z roku 2005, je podle komiksu, natáčel se z velké části v Praze, hraje tam Angelina Jolie a James McAvoy. A mně se ten film poměrně líbí, a tak když jsem se na něj koukal, tak jsem si říkal, tak já bych asi se kouknul na ten původní komiks. A ten původní komiks se už jako neprodává, je prostě vyprodaný, dá se koupit jenom z druhé ruky. A tak jsem šel na pro mě do té doby oblíbený trh knih. A tam, protože už se neprodává, tak samozřejmě tam byli různí spekulanti, prostě 1800, 600 a tak dále. Plus tam byla nějaká paní, která prodávala tu věc, nebo ten komiks, označovaný jako, že je jako nový, za 188 korun. Já jsem si říkal, to vypadá jako podvod, ale tak to zkusím. A jako tak jsem nějak jako napůl čekal, že to bude podvod, jo. Objednal jsem si to, paní prostě komunikace byla neuvěřitelná, jsem říkal, to je nějaký divný, já jsem čekal, že se vůbec nevozve a tak.
Každopádně paní se ozvala, že to posílá, dokonce poslala sledovací číslo. No a zásilka přišla, ovšem už jako, už když to přišlo, tak to mělo jako takový nekomiksový rozměr. A když jsem to vybalil, tak tam byla knížka, nějaký filmový plakáty v socialistickém bloku, já nevím, za od roku 60-89, něco takového. Jo, nevím, teď si nespomenu, co to bylo. No, takže prostě reklamace přes trh knih, musel jsem to na vlastní náklady poslat zpátky a tak dále, že jo. Trh knih teda peníze vrátil. Pak jsem si dal jako chvíli pauzu a pak jsem si nějak jako těsně před Vánocema řekl, že teda to zkusím znova. Takže znova jsem šel na trh knih, paní už to tam teda neprodávala, takže jako to vypadalo, že to nikdy neměla. A zase tam byla teda ta plejáda těch 800 a výš, ale pak tam byl někdo, kdo to prodával asi za 320 Kč. Jsem říkal, OK, tak jdem do toho. Tak tenhle ten člověk pro změnu přesně jako nekomunikoval. Nikdy. Neodepsal nic, nepsal ani na urgence z toho trhu knih. Takže zase 3 týdny prostě to zabral. A vrátili mi peníze zpátky. Jak jsem si řekl, no tak dobře, tak na trhu knih už se nakupovat nebudu. A zkusil jsem knihobota. Tam jsem to našel za 180 korun, poštovní v tu dobu bylo asi 20 a přišlo to do druhého dne, co jsem to objednal. Takže jako palec nahoru knihobotu. Tam je jako super, že vlastně je to jakoby organizace, kde je jako menší šance, že se vás snaží někdo jako oj, o něco, jo, nebo aby to YouTube tady neblokovalo zbytečně. Každopádně o co jde, mrtvý nebo živý, dáno krev, a teďkon nevím, jestli vám řeknu, kdy to bylo, ale jako už je to nějakou dobu, co to u nás prostě vyšlo. No. Jo, je to teda předloha filmu Wanted. Já, když to jako přišlo, tak já jsem byl poměrně zklamaný z té kresby, protože se mi tak úplně nelíbí. Ta kresba je taková zvláštní. Jako nemůžu říct, že je úplně ošklivá, jenom prostě mi jako esteticky úplně jakoby ne, nějakým způsobem prostě neladí. Takže jsem to ještě nečet, protože mě jako tak nějak jako zklamala ta kresba, ale jako no. Ale doufám, že jako brzo se to nějak jako ta moje situace jako zlepší a budu se moc soustředit na čtení, i když jako nevím, protože jako v loni jsem měl nemocného psa, kde na konci roku se teda přidalo to, že to bylo nemocný pes po jedné mrtvici, v tuhle chvíli je to nemocný pes po dvou mrtvicích a je to poměrně složitý. No. A prostě nemůžu se kvůli tomu jako úplně soustředit vlastně na nic moc, takže je jako těžký pro mě se soustředit na čtení. Tak no. Jako řekněme, že třeba na filmy se můžu soustředit víc, ale taky to není úplně jako to, co to bylo. No, takže mi to trošku jako mi z toho kapera karbet prostě, no. Takže to je ten komiks, jako ta cesta ke mně byla poměrně opravdu jako trnitá a musím říct, že asi na nějakou dobu jsem trošku jako zanevřel na trh knih, protože je jako super, je to rozhodně lepší, než třeba kupovat na databázi knih, kdy vlastně vy posíláte rovnou ty peníze tomu prodejci a když on vám to nepošle, tak potom jako nevím, jak by se to řešilo. Tady u toho trhu knih prostě, že ten prodejce ty peníze nemá, dokud vy nepotvrdíte, takže to je jako dobrý. Ale ten knihobot, musím říct, že fungoval jako mnohem líp. Tam jsem byl jako fakt spokojený. Když to vezmeme chronologicky, tak mám tady další přírůstek do mojí sbírky Píchy a předsudku. Je to teda turecká verze. Za 3 eura, 3 eura z toho důvodu, že byla kupovaná na letišti. No, jakože nevím, co si o ní můžeme říct. Nemá ilustrace, takže je to opravdu takový obyčejný paperback. Obálka je taková úplně jakože, no úplně jakože obyčejná. Vlastně nic tam
jako vlastně jako nemá to vůbec nic, úplně fakt obyč, jako zase na druhou stranu není jako úplně nějaká šeredná, jo? Že některé ty obálky umějí být šeredný, tady tohle ta není, tím pádem jako není ani jako nějak jako extra zajímavá, ale jako tureckou jsem neměl, navíc je tady k ní jako ještě takováhle záložka, která je prostě ve stylu té knížky a jestli to jako správně chápu, tak to bylo přeložený v roce 41 do té turečtiny. Asi. Ale kdo ví. No tady zase 2006. Takže jako kdo ví. A ještě je tady vlastně takhle jako římská jedna, takže to vlastně úplně nevím, co to jako znamená. No. Takže turecká. No. Ještě jsem měl spadeno na jinou jazykovou verzi, ale tu se potom nepodařilo sehnat. Ta je prostě vyprodaná, takže při té cestě se nedala sehnat. Tak ale aspoň mám tureckou a po dlouhý době teda mám zase přírůstek nový jazykový verze. Tak a teď se tady můžeme podívat na poslední nákup, teda na Dobrovskýho. Tam já jsem odolal těm 10 knížkám za 399 nebo něco takového. To jsem naštěstí odolal. Každopádně minulý poslední týden v únoru tam bylo zase knížkodej, což je prostě, že tam máte knížky od 39 korun vejš. A tam jsem neodolal. No. Hlavní jakoby můj cíl, který teda nebyl v tom knížkodej, ale zároveň byl zlevněný, takže je Botanik, což je pátý díl ze série Cameron Poe, tuším, že se to jmenuje. První díl Loutkové divadlo, já jsem zatím četl jenom ten první díl, ten se mi líbil. Ten papírový obal na to úplně jako je o dost větší, než je ta knížka. Každopádně první díl mě se líbil moc. Ten čtvrtý díl, ten oni mi vyměnili, protože poprvé to vyšlo v nějakým špatným překladu. Co musím uznat je, že teda ten pátý díl má fakt o dost větší font, než měl ten první, ten se jako špatně čet, ale tohle je jako příjemný, takže jako dobrý. Jako thrillerová série, že jo, nebudem si říkat, že budu zjišťovat, o čem to je. No a potom se pojďme podívat na nějaký knížky, co opravdu byly v té akci. Já jsem to schválně neotvíral. Je tady teda Otcova oběť. Ta byla takhle zatavená. Já to vyndám. Nevím, podle čeho úplně oni se rozhodujou, který ty knížky jakoby budou prodávat ještě jako zatavený v tom plastu a který ne. Protože je to Vendetta a pak mám další knížku od Vendety, která takhle zatavená není. Jo, ale tato zase, třeba tato nemá vlastně ten papírovej přebal, zajímavý, to jsem asi ještě neviděl. Každopádně tato obálka vypadá trošku jako bývaly obálky v 90. taková zvláštní je. Mělo by to být trailer, hodnocení poměrně dobrý, stálo to asi 39 korun, takže jako, že jo. Jo, potom je tady teda další Vendetta, což jsou Rudí jezdci a to je třetí díl do série, kde první díl je Hrob mé sestry. Ty první dva díly mám, takže jsem si prostě v té akci, myslím, že 69 to stálo, jsem si koupil ten třetí prostě, že jo. Já tohle to prostě, že jako má ten papírový přebal, je to zvláštní, že teda něco ho má a něco ho nemá, ale budiš. No a potom je tady knížka, která mě jako zaujala a furt jsem si říkal, jestli jako jo nebo ne. Jmenuje se to V zahradě zášti a je to příběh Černé vdovy z La Porte. Ta je teda taky zatavená. A ta zase, jako ta má i ten papírový přebal teda. Jo, tady je to vidět. A musím říct, že mě ta knížka je jako velká. Jo? Je to teda Phobos, což je Alechu Dobrovský. Jo, má to pořád to, že to vypadá stejně, to se mi líbí moc, i pod tou papírovou přebálkou. Jo, ale teď vám něco ukážu, čemuž nerozumím, jo. Jakože proč? Jo, jako proč? Vidíte to?
A to já mám, jakože dobře, můžeme si říkat, tohle je Vendetta, tohle je Phobos, a já mám od Phobosu taky nějaký, tam mám Robokata, a ten vypadá stejně, úplně stejně velký, a najednou je ta knížka takováhle. Takže, nevím. Jako je fakt velká, nevím proč se tak rozhodli, že bude jako větší. Jako aby nebyla možná moc tlustá, no fakt nevím. Je to jako zvláštní, že teda najednou, jestli přecházejí na takovýhle formát, jako kdo ví, no. Ale jako, vím, že se mi do té poličky s těma ostatníma od Phobosu nevejde, protože tam, tam se takováhle prostě nenacpe, no. Tak, ach jo, takže budu muset to nějak zase přerovnávat, no. Takže děkuju ti, knihy Dobrovský, že musím přerovnávat knihovnu. Kdybyste někdo věděli, proč to tak je, tak mi dejte vědět, je to docela zajímavý. No a to je všechno. Víc jsem si toho nekoupil, víc jsem si nepřečet, v dohledný době pravděpodobně ani nepřečtu. Jako tím pádem vám jako nedokážu prostě ani říct, jako kdy bude další video, protože já úplně neplánuju, že bych nakupoval, tohle byly taky neplánovaný nákupy. Jako hodně mi lákalo si koupit Černočerné srdce od Roberta Galbraitha, ale jako knížka za 700, kterou jako nevím vůbec, kdy přečtu, a navíc to má jako 1100 stránek nebo přes 1100, takže to mě úplně děsí. ale jako tu bych si jako asi výhledově chtěl koupit, ale třeba bude někde nějaká akce. Jako když to prostě nepotřebuji číst hned teď, tak asi dává smysl si na ní počkat. Jinak se mi jako postupně vrší takový ten seznam, chci si koupit, protože třeba vycházejí díly ze série, který jako budu chtít, ale tím, že v tuhle chvíli nejsem schopný je přečíst, tak vlastně nemá cenu je úplně teď číst, a opravdu si počkám třeba, jako až bude nějaká akce, a v ní si teda dokoupím třeba ty knížky, které zatím jako nemám jak přečíst, a vlastně já v tuhle chvíli ani neposlouchám. Prostě ani to nejde v tuhle chvíli. Je mi to líto, ale to, jak to je. Jako prostě s tím nemůžu nic dělat. Nebo nevím, jak bych to mohl nakopnout zpátky, protože prostě se nemůžu soustředit. A já i vlastně jako odsouvám nějaký jako filmy nebo seriály, které jsou takový jako třeba víc, že u toho musíte nějak jako přemýšlet. Protože prostě to nejde. No. Je to prostě tak, jak to je. No. A nevím. Jakože. No. Já se jako samozřejmě prostě musím soustředit na práci, a pak už pak mi to moc nejde. Takže. No. Jako možná bych třeba zkusil natočit zase nějaký filmy, i když vím, že na to spousta lidí nekouká, tak uvidím, jestli se mi do toho bude chtít. Protože jako ono na druhou stranu o tom, co jsem na co jsem koukal, tak není úplně moc jako co říkat. Není to nic jako zajímavého. Takže uvidíme. Každopádně děkuju, že jste se na video dívali. Děkuju, že mi stále neodhlašujete odběr, to je zázrak. To mě jako těší. Dokonce mě těší, že se i občas jako někdo vozuje a ptá se, kdy bude další video, což jako mě těší. A jako na jednu stranu mě mrzí, že vám jako nemůžu dávat ty videa třeba každý týden, jako to bylo dřív, ale nemám úplně jako kapacitu a nemám i vlastně ten content na to, jo. Jak říkám, prostě stát před knihovnou a říkat, jo, tohle tu knížku, tu jsem taky nečet, nebo a tuhle tu knížku, no ta už je tady roky a taky jsem jí nečet. To si umíte všichni představit, kolik takových knížek mám doma, nemusíme se na to koukat, jo. Takže já jako doufám, že mám čtení jde líp než mě. To si myslím, že jde skoro každému v tuhle chvíli. A já doufám, že se časem zase rozečtu, a doufám, že se jako
v nějaký dohledný době uvidíme u dalšího videa. Ahoj.